Děkuju. Já teda musím říct, že jsem teda překvapený tak hojnou účastí. Je fakt, že jsem trošku něco čekal, že na webových stránkách Wikipedie pod heslem Prokop Remeš stoupla návštěvnost v minulých dvou dnech asi 30-násobně. Zhruba ze 3 návštěv denně asi až 70, takže to je zřejmě teda zásluha vaše. Já trošku jenom tady řeknu, abyste slyšeli po stranách, něco tam o sobě, jak tu padlo, tak jsem lékař, to je moje hlavní profese, pracuji v psychiatrické léčebně v Bohnicích. Tam je to trošku komplikovaný, protože mám dvě profese, ta moje hlavní je teda gynekologie. Tak kvůli tomu tu samozřejmě nejsem, ale, nebo vlastně možná to má tomu blízko, teď mě napadá. Ale kromě toho teda jako psychoterapeut tam pracuji se závislejma. A jak to bylo teda řečeno, už asi před 20 lety jsme zakládali společnost pro studium sekladových náboženských směrů, takže to je trochu ten background religionistický, kromě toho, že ještě teologickou fakultu, katolickou teologickou fakultu, to dálkový studium, to mám taky za sebou. Takže to téma té dnešní přednášky je sex a náboženství, jestli se nemýlím, což je takový téma, který je možná přitažlivý, ale on to, spíš to berte teda, že to bude takový jako religionistický úvod do té problematiky, s tím, že já pak si tak představu, že bych tak něco přes hodinu mluvil a pak byste se mohli ptát, ale pokud byste cítili nutkání už během toho mýho hovoru, se nějak přihlásit a něco podat tomu, nebo na něco se zeptat, tak klidně to možný je. My asi žijeme v takovém tom prostředí, kde ten vztah sexuality a náboženství je hodně formovaný tak, jak tady v podstatě to křesťanství formovalo naše dějiny. A takže může být možná trošku překvapující, že vzhledem k sexualitě, různá náboženství, ale i v rámci křesťanství mohou být určité odlišnosti. Takže já bych začal takovým jakoby základním rozdělením. Když jsem totiž nad tím jako přemýšlel, jak to pojmout a jak to nějak rozčlenit, tak mi jak přišlo, že snad to lze rozdělit jako tak, jak ty různé náboženské skupiny obecně, ale i v rámci třeba křesťanství se staví k sexualitě, že to lze rozdělit takových 3 košů, 3 směrů, 3 strategií přístupu. Tu první bych nazval, anebo pojmenoval, definoval tak, že je to takový pojetí, který vnímá, že sexualita je jakýsi průnik božského do našeho hmotného světa. Já to za chvilku vysvětlím, teď to možná není úplně jasný. Ten druhý směr to nevnímá zas až tak, jak si bych řekl, nábožensky, spirituálně. Ten by vnímal sexualitu jako by určitý obraz božského, čili nějaké zobrazení, nějakou reprezentaci, ne že to samobožský, božský, ale nějak to reprezentuje tu božský. No a třetí takový ten proud, ten by mohl jaksi vnímat tu sexualitu jako modlu, jako falešnou modlu. Asi tak tyhle tři směry. Já bych začal teda tím prvním, to je takový možná pro nás teď jako překvapující, to znamená pojetí, že sexualita vnímána jako určitý průnik božského do našeho světa. Ale možná pokud trochu máte historicky nějaký povědomí, tak možná si vybavíte takový ty z dávných dějin, třeba sumerských, ještě teda z antiky, kdy se mluvilo o takzvaném hieros gamos, čili posvátný sňatek, kdy pravidelně na začátku vegetativního období třeba ten král vládce nějakých těch sumerských měst s kněžkou měl rituálně vzaty pohlavní styk, který měl zajistit jaksi plodnost polí a plodnost stád. Pokud tomu nedošlo respektive, pak následné plodnosti, tak ten král třeba mohl být i zabit. Protože jak se ukázalo, že vlastně on tu plodivou sílu moc nemá.
Tak to bylo určitě taky jako magický pojetí, který nějak vnímalo, že ta sexualita je nějak jako magicky působící. No to vypadá jako, že to je věc, která je pro nás už jako hodně vzdálená, ale fakticky možná ne tolik. Existuje asi před 50 lety, vzniklo ve Velké Británii taková náboženská skupina, novopohanská dá se říct, která se označuje termínem Vika, Vicca se to píše, taková jako feministicko-novopohansko-magická skupina, založil tady chlap, což je zvláštní, Gardner se jmenoval, a tam probíhají tak jako rituály, kdy ty ženy, ty vyznavačky tohoto náboženství pobíhají nahé po lesích a loukách Velké Británie a teď různě dělají takový jako nějaký rituály magicko, právě pohanský. Ale to je pro nás vzdálená věc. Jako možná, že u nás jsou nějací jedinci, kteří jsou vyznavači teda Viky. Spíš bych se dotknul tří takových nebo dvou takových věcí a to by bylo jako takový přírodní léčitelství, bych řekl, satanismus a potom takový nějaký guruovství a já to nevím vysvětlit. Ono jde o to, že když se dělají průzkumy, tak u nás asi 40% lidí věří v účinnost magie, což je trošku určitě čarování, čarodejnictví by se dalo říct, což je trošku zvláštní. A jako ukazuje se, že tohle je taková oblast, která může mnoho lidí oslovovat. Samozřejmě opět má to nějaký dějinný zakořenění, řekněme ve středověku, kdy tak jsou popsány z těch různých inkvizičních procesů situace, kdy prostí vesničané se scházeli někde na loukách a slavili tam teda ty takzvané sabaty, o jejichž povaze není úplně moc jasný, do jaký míry lze těm různým protokolům z těch výslechů věřit, ale snad to je pravdivý, že to bylo spojené s nějakým uctíváním nějakých přírodních plodivých sil a že to bylo spojené s prostě se sexuálními orgiemi, se sexuálními praktikami. Tyhle si sabaty mají blízko teda k tomu, nebo tvoří takovou lidovou větev toho, co pak vznikalo spíš z té aristokratické vrstvy satanismus. První záznamy, jako opravdu historicky reální, o novodobém, řekněme, nebo teda novověkem satanismu, vlastně pocházejí ze 17. století, respektive když to bych přímo byl u první černé mše, která byla sloužena v druhé polovině 17. století ve Francii. Tam šlo o to, že jedna z milenek francouzského krále Ludvíka 14. Markýza Athénée de Montespan se jmenovala, a ona byla jako mnoholetá jeho milenka a tak mu rodila postupně děti, asi tři děti mu porodila, takže trošku ta její krása uvadala a ona ztrácela vliv na krále a tak se rozhodla, že musí nějakým magickým úkonem opět ten vliv získat, nějak si získat jeho lásku. Tak jak si přes nějakou pařížskou majitelku nějakého módního salonu potratářku, travičku, on se to tak jako míchal všecko. Kateřina Voisinová se jmenovala, tak to tato žena zorganizovala takový spiknutí, se dá říct, při které odpadlý kněz Abbé Gibur na nahém těle Markýzy de Montespan sloužil černou mši. Trochu takový tragický tam bylo to, že oni předtím vzali nějaký dítě z jednoho pařížského nalezince a to dítě zabili a z krve toho dítěte vyráběli hostie, které pak teda tam ten kněz konsekroval. Pokud, vy už jste na to mladý, ale my starý, pro nás to byl kultovní seriál o Angelice, tak pokud jste některý ty díly viděli, tak v dílu Angelika a král
tam jsou na to narážky, jo. Tam jsou furt nějaký postavy v kápích, je to v podzemí, něco jako tady. Děti tam pláčou a teď je tam ta pozitivní postava, ta Angelika, a ta negativní, jak ji tam nazývají, Montespanka. Tak to jsme vlastně reální narážky na tu historii. Takže to je realita, co se tam stalo. Ono to všem ruplo, tehdy prasklo. Takže to byla velká ostuda po celé Evropě a bylo asi 400 lidí dvora francouzského vyšetřovaný a asi 100 jich bylo odsouzených. A ta, co to celý se organizovala, jak jsem říkal, ta majitelka těho salonu, ta Voisinová, byla odsouzena k trestu smrti, byla upálena v roce 1688. Zajímavý, proč se k tomu tak jako vracím okruhem. Ona nebyla upálena za čarodějnictví, jak bychom totiž možná předpokládali o temném středověku, to naprosto ne. Protože právě ty soudci francouzští říkají, no přece nejsme v temném středověku, no byl to rok 1688. Takže oni říkají, nejsme v temném středověku, na takové věci, jako je čarodějnictví a magie, to my nevěříme. Takže ona byla odsouzena za spiknutí proti králi, ona byla odsouzena za politický delikt, nikoliv za čarodějnictví. A já se teď vracím k tomu, když jsem říkal, tak to bylo v roce 1688, dneska máme rok 2012 končící a 40% obyvatel České republiky věří v magii, čili de facto v účinnost čarování a čarodějnictví. Takže vlastně jsme se tak úplně moc neposunuli, bohužel teď už nemáme tu inkvizici, no takže to tak jako bují. Ale tak jsme vtipkuju, jo. Neberte tak vážně, že bych byl takovej přísnej. Ale jenom to, že teda vlastně tato oblast pro mnoho lidí může být stále jako velmi, velmi jakoby inspirativní. Jo. Já teď trošku tak zabíhám do takových oblastí, které sice tady u toho satanismu tohohle původního, třeba tady, jak jsem říkal, byli s tou sexualitou spojení. Oni během těch dějin velmi rychle to tak zdegradovalo trošku takovým karnevalovým způsobem, takže spíš na ty satanistické rituály se nabalovali takový různý sexuální devianti, který se prostě vyžívali v tom, že jsou tam ty orgie, než by věřili v reálnou existenci satana. Ale pokud, já jsem to vlastně sem vzal, pokud byste si vzali do rukou satanskou Biblii, teda snad to můžu vytáhnout tady na těch posvátných prostorách, tak to je taková útlá knížečka, jo, kde taky, kromě jinýho, tak pokud jste to nikdy neviděli, jo, tak tam jsou stránky psané takovýmhle způsobem, taky jo, říkám, že všecko. To je dobrý způsob, jak vydávat peníze a když to otevřete, tak tam čtete tak jako Nonuci, Dasano, Babaje a Cahiza, což má být psaný v tajném jazyku. Ale jsou tam taky nějaký jakoby sexuální rituály, takže je to nějaká oblast, kde někteří lidé mohou v tom třeba nacházet nějakou inspiraci. Je to ale taková okrajová věc, že satanismus vlastně není náboženské hnutí. Protože, a to může být překvapující, naprosto většina satanistů v žádného satana nevěří. No, pokud byste potkali někoho, kdo se prohlašuje za satanistu a předpokládali, že je to uctívač ďábla, nějakého duchového démona, tak to je omyl. 80% satanistů v žádného satana nevěří a vlastně oni budou říkat, že ten satan je pro ně symbol vzpoury. Jo. Takže ono vlastně satanismus úplně řadit do té oblasti náboženský, je to jen tak jako na okraj, že to je možná zajímavý, ale ve většině případů i ty dnešní satanisti a tady vlastně ten Anton Sándor Lavaj, což byl teda ten Američan rumunsko-romsko-maďarského původu, který v roce 1966 v Kalifornii založil první satanovou církev, po třech let napsal tuhle knížečku, tak prostě většina těch lidí jakoby satana jako takovýho nevěří a on sám to označuje, ten satanismus, za takovou jako formu psychoterapie, řekněme, takový, takže řekněme, jo, taky bych to dal velmi, velmi do uvozu. Takže to k tomu satanismu. Ale přesto bych to úplně ještě neopustil, protože u nás teďkon
ani tak jako nějaký klasický sekty, to není tak jako nebezpečný, to, co tak jako hodně narůstá nebezpečnost, jsou takový ty fenomény, kdy se někdo jedinec nabalí na nějakého jiného jedince, který se prohlašuje za nějakou autoritu, ať už je to nějaký přírodní léčitel, nebo vykladač karet, nebo astrolog a podobně. A tyhle lidi, těmhle lidem i my, Češi skeptický, dokážeme někdy neuvěřitelně dávat jaksi moc nad sebou samotným. A tyhle lidi někdy vůbec si neuvědomují, jaký nebezpečný věci můžou dělat. Jenom si teď vybavu, a opět to teda se ještě netýká se do té sexuality, možná trochu obecně, jenom spíš o téhle oblasti náboženský, takový ty šedivý zóny náboženský. Třeba jedna moje kolegyně mě říkala, prostě jako kazuistiku, kdy měla v terapii nějaký pár, pán velmi žárlivý, telefonoval někdy v jednu hodinu v noci na nějakou tu televizi, co tam ty různý astrologky a kartářky říkají, zavolejte, my vám vyložíme, jako jo. Teda z okolností já jsem byl na setkání spolužáků a z devítky a tam jedna moje bývalá spolužačka mě řekla, že tam chodí, že to je docela dobrá věc na vydělávání peněz. No dobrý, on tam volal, jestli je mi jeho manželka věrná nebo nevěrná. Ona tam zamíchala ty karty, vyložila a řekla, no bohužel, že mu musí říct, že je mu nevěrná. A on tu půl druhou v noci šel do ložnice, kde ta manželka spala a vrazil takovou ránu do obličeje, že jí zlomil čelist. Jako. Takže najednou jako, ono tak jako, že to je legrace. Oni tyhle lidi mají vlastně někdy neuvěřitelnou moc, vůbec si to neuvědomují. Takže teď se dostávám k těm různým, a to možná jste slyšeli, takový, že guru Jára. Asi znáte guru Járu? Nevíte. Guru Jára je, on je hledaný policií. Guru Jára před pár lety, to si můžete najít na Google, vystoupil s tím, že asi ženská část publika, dámská, bude s tím souhlasit. On říkal, že naprostá většina psychických potíží žen je způsobena mužema. Jo. A problém je v tom, že jak ty ženy prožívají tu sexualitu tak jako hodně silně, vztahově, intenzivně, tak tím sexem se ty chlapy a potažmo ty problémy do těch žen zaháčkovávají. A to je jeho termín, zaháčkovávají. A nyní je teda třeba je odháčkovat. No už asi tušíte jak. Samozřejmě sexuálním stykem s guru Járou. Takže guru Jára tak to odháčkovával, než se dostal do hledáčku policie a utekl někam do Thajska. A tam teďkon teda nějak se snad skrývá, myslím, že ho zatím nechytli. Tak to je trošku žasné, jo. Nebo mě asi před rokem říkali, a to možná jste taky pochytili, mě to říkali nějaký sociální pracovnice, mě na to upozornili, běžel na televizi Prima, takový seriál, kdy oni zjistili, že na parkovišti Tesco v Hradci Králové vždycky přijede auto a teď z toho vyleze nějaká žena, pak vyleze a obíhá třeba pětkrát dokola auto, pak zase vleze, pak vyleze, dělá třepy, teď má vádu s rukama, jako nevědět, co se děje. Tak tam poslali nějakou teda redaktorku se skrytou kamerou. No a byl to nějaký chlapík, který jakoby čistil auru zase, jo. Čistili tím způsobem, že ona to natáčela, zase, že si použila kamerku před sebe, takže ať ona se svlíkne do půlky těla, tak ona jako, že jo, ona, a teď on tak po ní jako jezdil, teď sundával tu auru, házel to okýnkem ven, jo. Když mě to říkali ty sexuální pracovnice, tak oni zase říkali, my ženský, my jsme takový pitomý slepice, každému chlapovi nalíteme. Ta televize tam přišla potom k tomu okýnku, no samozřejmě hrozný, jako tam vedle totálně. Fakt je, že teda skončilo to, ono to vlastně nebyla taková legrace, ono to skončilo dost tragicky, protože ono to měly být třídílný seriál. Po týdnu, třetí díl už neodvysílali, protože ten dotyčný spáchal sebevraždu, jo.
No jasně, tak jako to se provalo, on si za to bral peníze, jo, tak jako on tam 20 minut čistil auru, bral za to 1500, no to není zas tak špatný. To je asi tak na úrovni nejlepších advokátů. Do styku tak to mělo symbolizovat právě ten návrat toho převráceného lidstva v to normální lidstvo, takže první den měl ten sexuální styk probíhat tak, že ta žena byla teda nahoře, což mělo symbolizovat právě tu převrácenost, protože žena nemá být nahoře. A pak ten poslední den teda žena dole, takže to už je to správný, tím se jakoby ustanovili ty správné poměry, samozřejmě ne sexuálně, oni to brali tak jakoby obecně lidsky, tak jako ten správný řád světa. Takže tohle teda jsou ujisti. Nevím, jak to teď bude po smrti Moona, protože ono přece jenom se ukázalo, že nejen ty děti těchto takto oddaných nejsou moc dokonalí, ale i dokonce vlastní děti Moonovi se provalily různý skandály spojený alkoholismus, násilí, vyloženě jako brachiální násilí vůči těm manželkám. Takže myslím si, že Moonisti jsou teď ve velké krizi, takže jako vlastně, že nějaký velký nebezpečí z té strany už asi teda není, jo. Ale je to teda to zajímavé, že už tady jakoby furt je ta sexualita vnímána jako něco božského, něco tady očišťujícího vlastně. Není to přímo, už to nelze nazvat tou magií, to, co jsem mluvil, to satanismu a u těch takových těch čarodějnických kultů, ale přece jenom jako tam vidíme, že to je nějaký ten průnik toho božského. Tak to už musím urejtit. Jsem vypatřil i mormonismus. Mormoni to jsou ty, co tamhle v bývalý hospodě na Špejchaře, čili dneska stanice metra Hračanská, tam mají si centrum Církev Ježíše Krista svatých posledních dnů, to je oficiální název těch mormonů. A tam vlastně taky to mělo takový jako podobný kontext, kdy zakladatel mormonismu Joe Smith v roce 1843 přišel s tím, že by bylo dobrý mnohoženství. On se zachoval docela takový svědectví, že on nejdřív přišel za svým bratrem s Hiramem a tak mu to řekl, že by to chtěl oznámit své manželce Emně, ale že se bojí její reakce. A ten Hiram řekl, že to zařídí, když mu to podá jako boží proroctví, tak jako jo, Joe Smith teda měl, tvrdil, že Bůh je mohl, tak mu to tam napsal, já Hospodin sděluji své služebnici Emně, Smithové, aby byla milá mému služebníkovi Joeovi a tak jako takhle, jako to tam, aby přijala ty nový manželky, který on si přivede. Ten Hiram po mnoha letech ještě sděloval, že ta nikdy neviděl tu Emu Smithovou tak rozčílenou a naštvanou jako tehdy. No ale nakonec to teda vlastně ona byla musela přijmout taky a to mormonismu se to, a pokud byste si našli mormonskou knihu Zákony a smlouvy, tak je to tam dosud, já to teď nebudu vyhledávat, jako to tam v těch posvátných spisech je. Tam ten smysl byl takový jako ten náboženský, že oni tvrdili, že žena, pokud je neprovdána, tak nemá šanci přijít do nebe. A protože oni přece jenom tak, jak jako byli dost nenáviděni, tak oni tam neměli dostatek mužů, protože ty dost umírali v těch válkách, jednak z těch bojích, jednak s těma indiánama, tak jednak s těma jinýma domorodcema. Joe Smith samotný byl vlastně ulinčován, on zemřel při linči, když prchal po střeše vězení, tak o něho se střelili dolů. Takže díky tomu teda oni tvrdili, že to je vlastně ten smysl toho mnohoženství, to, co tak asi máme s mormonama spojený. Fakt je, že ale když chtěli, oni si založili vlastní stát, tam, kde se nachází dnešní Utah, ten stát se jmenoval Deseret. Trošku větší to bylo, když pak chtěli vstoupit do spolku Unie, teda Spojených států amerických, kde platili jasně prostě zákony zakazující bigamii, nebo tím méně poligami, tak pak přišlo teda zase Hospodin, jo, já Hospodin sděluji, že už to nechci, takže od té doby, od roku 1896, už je tam zase monogamie. Takže pokud se objeví takový ty zprávy občas, že někde v Utahu někdo má tam 20 manželek, tak to už vlastně není ta původní, ta největší mormonská církev, ta Církev Ježíše Krista svatých posledních dnů, ale už to jsou sekty zase od mormonismu, který právě, když oni odvolali
tu poligamii, přestože do té doby říkali, že to je navždy platné nařízení, tak se vlastně odtrhli a tak jsou tam jako takový jako okrajový skupiny. Takže to by byl takový zase příklad toho, kde jak ty munisti, tak teda ty mormoni, kde ta sexualita funguje jako cosi přinášejícího spásu, řekněme asi tak, jako zní to, když se takhle vysloví, tak to možná zní hodně divně, ale fakticky to tam takhle je. Takže to by byla asi taková ta první skupina, jo. To znamená, že nějak ta sexualita je přímo něčím tím božským, buď přímo v tom smyslu magickým, v tom satanským, to božský bych pakal samozřejmě do uvozovek, a nebo je to něco, co jako čím se děje nějaký ten, ta spása se přenáší na lidi. V té druhé skupině jsem říkal, že by to bylo takovýto pojetí, který vnímá sexualitu jako obraz něčeho božského, řekněme ten, tu fyzickou lásku jako obraz boží lásky. Tady už to jako má docela, jak bych řekl, kořeny, které jsou i v Biblii, když si vlastně vezmeme, že biblickou knihu Píseň písní, nebo Velepíseň se to jmenuje, nebo Píseň krále Šalomouna, tak vlastně to jsou potom vedli Židé velmi dlouhý boje, zda to vůbec teda do Bible dát nebo ne. Protože to jsou vlastně, ono je to alegorie dvojím směrem. Ono je to alegorie na jednu stranu vlastně sexuální, velmi jako poeticky. To jsou tak jako obrazy, které lze sice brát tak jako pouze lehce eroticky, ale lze zatím vidět docela vlastně jako alegorii sexu jako takovýho. Jo. A na druhou stranu zase říkali, no jo, ale to může symbolizovat, když tam vystupuje ten miláček a ta milá, že to je vztah, řekněme, vyvoleného národa a Boha, nebo vztah duše a Boha, církve a Boha, pak v křesťanství. Takže jako zase tomu dává tato alegorie. My už teda, jako, jsme už taky jako hodně, bych řekl, jako cynický v této oblasti, takže my ty alegorie tak nečteme, teď zase trošku odběhnu od toho náboženského. Já jsem kdysi učil na církevní zdravotnické škole Věčné ulici, kromě té gynekologie, taky křesťanskou etiku, a tak jsme tam probírali ty přikázání a teď jsme přišli k tomu příslušnému o tom sexu. A tak já jsem přinesl magnetofon a teď jsem těm holkám pustil tu písničku, Jožka Černý zpívá, když jsem šel z Hradiště z požehnání, potkal jsem děvčicu z Nena Daň, a mu to říkám se na tabli, že jak ona mu dávala jablučko a jak jsem jedl, tak jsem zblédl a už tě do děvčice nedojedu. No a teď já jsem jim řekl, jestli by mohli napsat úvahu nebo popsat, o co v té písnice vlastně jde. A ani jedna z nich to nepoznala, byl tam ještě jeden kluk dokonce mezi nimi, taky nepoznal. Všichni říkali, no, Šohajek šel do města na vandr, nějaký trh, potkal děvčicu, ona mu dala jablíčko, jemu se úplně bylo otrávený, bylo blbě, takhle, jo. O tom, že to je vlastně všechno o sexu, jako jo, vůbec neprohlíbe, jo, my už tak jako tu poetičnost v té oblasti nejsme schopni, jenom ty jabka, že jo, jablka jsou symbolem sexu. Dokonce, jo, to teď nějaký ten písnička z té Severní Moravy, teď něco tam, jo, o těch jabka, jsou folkloristé, kteří tvrdí, že dokonce i říkanka, ale ta je fakt s otazníkem, měla babka 4 jabka. Ona mě hejky babko jedno jabko, jo. Ale to je hrozně zajímavý vlastně folkloristicky, jo, protože jak ono se k tomu vlastně přišlo? Tam je taková ta věc, že se celá automaticky, ale týká se to pouze toho našeho západního z latinského oblasti vycházející kulturního prostředí, kdy se jasně bere, že ten strom v ráji byla jabloň. Normálně si říká, snědli jabko a takhle. To tam vůbec není, pokud jste to četli, že tak víte, vlastně mluví o plodu, poznání ze stromu, poznání dobrého a zlého. To, že se tam úplně automaticky strká to jablko, je tím, že v latině existuje taková zajímavá homonymita. Slovo malum, s dvěma l se to píše, znamená jednak jablko a jednak zlo. A tady vlastně se to najednou jako míchá. Ona pojedla a díky tomu to zlo přišlo na svět. Takže díky tomu, jakože malum je jablko i zlo,
tak se to vlastně úplně automaticky do té ikonografie západní přeneslo. A potažmo asi, to je ta moje teorie, já nejsem etnograf ani etnolog, si myslím, že se to možná přeneslo do téhle lidové folkloristiky, že se jako to jablko vnímá jako symbolika sexuality. Ptal jsem se jedný Polky, jestli to i v Polsku, tak tomu řekla, že v Polsku to je, tak dál nemám, tak když byste se, tak se ptejte, jo, po jedno, jak to je. Předpokládám, že v pravoslavných oblastech, že to nebude, ale pokud to budete falzifikovat, tak rád ustoupím. Takže to je ta oblast píseň písní, jo. Čili to je něco, kdy tady opravdu vlastně ta sexualita je jakýsi obraz vztahovosti. A vztahovost, ta jako samozřejmě o vztahu muže a ženy, ale může být i o vztahu dvou. A tady se to potom jako tak jako velmi může přenášet. A vlastně píseň písní je kanonická biblická kniha. Ve středověku to byly kabala, taková židovská mysticko-magické učení, které jako hodně čerpalo z té sexuální oblasti, tak jako se říkalo, Bůh stvořil člověka ke svému obrazu a Bůh je stvořitel a vlastně člověk se podílí na tom stvoření skrz tu sexualitu, čo ty děti a tak. Takže opět tam se jakoby ta sexualita v tomto smyslu vnímala jako nějaká cesta ke spirituálnímu rozvoji. Ve vrcholním středověku, v takovém tom období předhusickým, kdy se tak jako hodně očekával konec světa, kdy Karel IV., když budoval nový město pražský, tak zřejmě opravdu on očekával, že to bylo, nemělo vůbec logiku, tak obrovský městský prostor, to nešlo ani hájit vojensky. Proč to vlastně dělal? Má se za to, a vypadá to, že to skutečně tak je, že on tím chtěl vybudovat nebeský Jeruzalém. Že vlastně tam se dnešní Karlovo náměstí tak jako odpovídá té chrámové plošině, on tam to opravdu dost jako odpovídá té topografii jeruzalemský. A proto Karel IV. Tak sbíral ty ostatky a tady do Prahy je tahal, protože, že říkal, když přijde konec světa, tak ty svatí samozřejmě musí, kde mají ty těla, no tak tam, kde mají ty těla, tam přijdou, že když budou v Praze, tak Praha se tím stane nebeským Jeruzalémem. Ale, no to je možná, vypadá, že si dělám legraci, ale zřejmě tak skutečně v tom vnímání bylo. To bylo jako velmi horečnatý očekávání konce světa, jo. Takže to je spíš jenom tu dobu chci popsat. Jo. A existovaly v té době tak různý, chodili po krajinách různé skupiny lidí, kteří říkali, už to nastalo, ten věk Ducha Svatého, a my jsme tím vtělením Ducha Svatého, čili vlastně pro nás žádný hřích neexistuje. A tak vlastně i tak jako takovou se sexuální uvolněností to bylo spojené. Asi jste někdy slyšeli o těch adamitech v souvislosti s husitským hnutím, že to byla právě asi, on se o nich moc neví, taková sekta tohohle svobodného ducha, kdy oni tak někde na tom ostrově na Nežárce u Veselý nad Lužnicí žili tak jako velmi, tak jako naprosto bez jakýkoliv zábran, než je teda Žižka, že ho pobyl, ale tak to asi by sem spadalo. V té dnešní době, když bych opustil historii, já jsem si měla být, něco nezapomněl vám povědět. V té dnešní době už s takhle jako extrémním projevem se dá setkat opravdu, kde teda jako opravdu ta fyzická láska, že obraz té lásky boží a je to do extrému dovedený, je to jediný takový případ té křesťanské oblasti a je to sekta, která se jmenuje nyní Rodina, původně se jmenovala Děti Boží, pak Rodina Lásky. Vy už to nepamatujete, ale tady po revoluci asi tak 1-2 roky na Václaváku furt rozdávali někdo, nebo vlastně někdo, takový jako hezký barevný plakátky s takovým jako zvláštním textem křesťanským. Nebylo jasný, kdo to je, co všichni potřebují, je láska, ne, to zní hrozně, hrozně krásně. Byli to tyhle lidi z té Rodiny Lásky. Oni se hodně proflátli tím, že zakladatel téhle skupiny byl jistý David Berg, který v polovině 60. let, když tak vzniklo to hnutí hippies a tyhle,
v Kalifornii, tak začal jako revoluce pro Ježíše, Ježíšova revoluce, začal kolem sebe shromažďovat lidi. No a on tak jako velmi razantně začal říkat, ano, sex je teda, tento fyzický sex, to je obraz toho božího sexu. A první skandál, který s tím byl, to ještě by tak jako šlo, teda božího sexu, boží lásky, pardon. Já jsem nemyslel, když na to dál. Skandál totiž byl v tom, že nevím, se zjistil, že oni posílají do ulic misionářky, dívčí misionářky, který jako sexem, prostitucí vlastně, se sakrání prostitucí, mají získávat nové členy, mají evangelizovat. Jo. Oni to sami nazývali jako flirt fishing, rybaření flirtováním. Jo. A ten David Berg jako do toho jako rozhodně teda šel a tak jako pozbuzoval ty svý oddaný členky. On totiž začal tak jako hezky, jo. Na sexu není absolutně nic špatného, pokud je praktikován v lásce. No to zní krásně, jo. Ale on tam byl dodatek. Ať už je to cokoliv, ať už je to s kýmkoliv, bez ohledu na to, kdo to je, jakého věku, jak příbuzný, nebo jakým způsobem, jo. Takže v těch komunitách, když se objevili jako podezření, že tam dochází k sexuálnímu zneužívání dětí, tak přestože oni se dosud brání, že ne, že rozhodně ne, tak teda jako kromě teda těch dívek, nevěstek pro Krista, jak se říkali, tak jako to byl druhý skandál, tohle, že tam furt jako se mělo za to, že tyhle věci se dějou. A to už přece i na ty americký zákony bylo moc. Ten David Berg posléze teda úplně jako fakt jako propadnul na prostý posedlosti sexuální. To je z jedné jeho takové příručky, kde on jako když řekl, protože on tak dost vypadal, jako jo. Jako, že takový starý muž, on se pohlašoval za Mojžíše, on že vyvádí nyní ty vyvolený z toho Egypta, metaforicky, do té zaslíbené země, pokud chcete vidět, tak to je David Berg, kolem něj ty dívčiny, že jo, a spolu tak jako tu lásku symbolizovat. Dnes taky plagátek, kde bylo přímo, tak jako byla žena, až jako velmi z běžného hlediska náboženského, křesťanského, velmi jako takový rouhačský. Nějaká dívka tam, nebo je tam Ježíš na kříži a je tam psáno Beránek Boží a pod tam leží nějaká dívka na posteli, nahá, tady má takhle hřeb a je tam psáno tvůj beránek a ty tam psáno chceš, jsi ochotná se nechat přibít pro boží lásku nebo něco takového, tak fakt jako už vyšilovali, jako, fakt jako ulítlí. Takže oni, když se tu snažili jako chytnout po té revoluci, tak nejdřív jako mnoho asi lidí nevědělo, o co jde. Dokonce si teda chtěli takový zárodek své komunity založit nějaký výlet na Sázavě, pak se to proláklo, ty novináři tam začali se o to moc zajímat, tak pak se přestěhovali do Polska, hned teda za českou hranici, ale zmizli a jako musím říct, že už jsem po nich 15 let neslyšel. Ale jenom je to tady vidět, jak je to křiká hranice, jo? Že když se řekne, že sex na tom nic není, pokud je v lásce, tak to zní hezky, jo? A pak je tam nějaký dodatek. Nebo když se vlastně řekne, že ta fyzická láska je obrazem boží lásky, tak to zní jako docela jako jo, ale když najednou se tam objeví, že to oni prostě tak vstánou, že až tak jako velmi nechutný věci, tak tak už to najednou jako je vidět, že to prostě je budoucnost. Takže to by byla taková jako extrém asi v té oblasti těch sekt, skupin, které vychází v křesťanství, já nevím, jestli to nazvat křesťanství. Z oblasti hinduismu, buddhismu, to jsou takové ty skupiny tantry, tantra. Tantrický buddhismus, tantrický hinduismus. Tantra vlastně znamená magie. Ale když je to tady v Evropě, tak se tím jednoznačně myslí jako sexuální magie nebo sexuální prostě praktiky, které tak se jako podávají, jako že jde o něco duchovního. Takže různý kurzy tantry je možný, nebo no, kurzy sebezážitkový na internetu vygooglovat bez problémů. A z hlediska
když bych to vzal jako, že oni se tak jako tváří, že to je forma psychoterapie, bodyterapie, že to jako teď je v současné psychoterapii takovej trend jako i vnímat tělové zážitky, že vlastně jsou to zážitky, čili je to propojení s duší, takže různý masáže, to všechno má jakoby logiku, to ne, že by ne. No, tady už se to dostává opět na kluskou plochu, jakmile se teda se to zaměří tím sexem. Tak jenom, že mě říkali, že na všechny psychoterapeutické kurzy se vždycky hlásí s převahou, s naprostou převahou ženy. Hálí do toho hávu, jakože to je něco spirituálního. Teď zase jsem se setkal, mám jednu klientku, která, no jejíž manžel teď najednou obrovský, že se dal najednou na duchovno. A jsem říkal, a teď jmenoval ten manžel nějakou ženu, která měla krásné jméno, já to jméno nebudu říkat, tak jako indický. Jaká je to úžasná žena spirituální, tak ta manželka si to vygooglovala, našla její civilní jméno a zjistila, že to je majitelka největšího řetězce prodeje se sexuálníma pomůckama u nás. Jako, jo. No, tak jako, že to teď, jako, jak je ta krize, tak teď jako najednou jako se to převádí do duchovna. No, je to docela děsný. Takže to by byly takové jako ty věci, co se týká, že ta sexualita je nějaký obraz toho duchovna, ale jak vidíte, opět je to velmi, velmi, velmi křehká hranice. No a tím se teď dostávám k tomu jaksi konečnímu, to znamená takovému tomu pojetí, že sexualita je vnímána jako modla vlastně, či jako falešná modla, že to je něco, co odvádí od spirituality, od božství. My když to vidíme, to zajímavé v rámci křesťanství, jako je pravda, že to křesťanství k té sexualitě. Ježíš sám o sobě, že jako byl velmi vstřícný vůči ženám, ale teda žil celibátně, ale že ty jeho žáci a už v těch listech apoštola Pavla, že je taková jako sexuální prudérie, to teď nemyslím ve zlým slova smyslu, to je asi pravda. A že vlastně ten asketismus křesťanský, tak jak vznikaly ty první mniši poustevníci, ti takzvaní otcové pouště, že už to bylo spojené s tou chudobou, s tou poslušností a taky celibátem, to prostě tam jako nějak vnímáme jako docela jako samozřejmě, že to nějakým sebezáporem. Zajímavé je, že když vznikla reformace, to znamená, když vystoupil Martin Luther a teď vlastně taková ta velká kritika katolické církve, že vlastně, že ty katolickí kněží, ta církev žije příliš nezřízeným životem, tak vlastně přesto nedošlo ani v jediný protestantský církvi nebo církvičce k tomu, že by s tím sexem. Prostě všichni protestantští kazatelé, duchovní vůdcové, všichni odmítají celibát. Je to zvláštní, že oni jinak třeba hlásají opravdu, jak je třeba žít asketickým životem s velkým nasazením, žádný majetek a tak. Ale nějak tady s tím celibátem mají ty evangelici jako nějaký trochu problém, protože to se nějak, tam je plně podstatný, že to katolický, tak to musí odmítat, byť by to asi do takového jako pojetí nějakého askeze jako klidně mohlo patřit. Ale obvinovat křesťanství, že je proti sexualitě, to zřejmě by bylo, to je moc. Jako ve středověku tady byla skutečně jako hodně taková proti tomu, proti sexualitě zaměřená skupina, to byli Kataři. Kataři byla taková skupina, která sice oni se označili za křesťany, ale už to bylo tak úplně mimo to, ten křesťanský diskurs, to bylo úplně jako jiný to bylo. Jako, tam nebyl křest, tam byly úplně jako jiný svátosti, prostě jinak byly členěny. Ale to byli lidé, kteří vlastně hlásali, že zlo je rovnomocný s dobrem, že ďábel je rovnomocný s Bohem a že teda je to vlastně ten ďábel je o té hmotě. Takže život v tomto těle a v tomto světě je vlastně život v satanokracii, když to tak řeknu. Tady vládne Satan a jediný, jak lze proti Satanu bojovat, je vlastně vstoupit do takový břek generální stávky, to znamená, pokud možno nepracovat,
A pokud možno nemít děti teda, no, protože tím se to rozmnožuje, ta satelokracie. Takže samozřejmě tak se moc nedá žít, tak potom oni se rozvrstili, ty Kataři na dvě vrstiny, tak ta nedokonalé, kteří skutečně takto žili, že nepracovali, naprosto teda chudobě, to je naprosto zase pravda, a celý vládu chodili po Evropě a tak jako člověk pronásledovaný, tak jako tajně kázali. A pak byli ty imperfekty, ty nedokonalí, kteří teda jako mohli pracovat, vydělávali na ty perfekty. Takže no nakonec skončili teda, že tak známo křižáckou výpravou proti albigenským na Montségur, na hraně Montségur, tam byly v poslední útočiště. A to byla opravdu jako, to byla jako velmi skupina jako radikálně odsuzující teda i tu sexualitu, respektive hlavně plození dětí. Když se nevodili děti, tak to ještě ten sex jakoby pro ní nevadil, ale jako ty děti, to jako bylo jako zvláštní skupiny. Musím podívat, to bych se nezapomněl na někoho. Jo, takže to už z toho křesťanství asi bylo všecko. Když bychom si vzali ty velké náboženství světové současnosti, asi tak hlavně jde o ty východní, i ten buddhismus, i ten hinduismus je vlastně v zásadě, jsou hodně taky sexuálně prudérní, asketický. Pokud trošku jste si, že to je jako, trošku jako věc modní, ale nechci to teď, aby to bylo vnímáno ve slova smyslu, ten buddhismus, tak vlastně v základě buddhismu je, nebo v tom životopisu Buddhy je ten jeho zážitek, kdy on to byl královský princ, velmi bohatý, který jeho otcem byl, jeho otec ho stranil světa, aby prostě on jakýkoliv utrpení dospívající Buddha byl jaksi vyvarován a jenom on odešel z toho paláce proti vůli svého otce a teď potkal žebráka, nemocného člověka, pohřeb mrtvolu na marách a pro ně byl obrovský šok. A on se rozhodl teda, nemohl spát z toho a ráno se rozhodl, že teda odejde hledat to řešení, tu spásu, to osvícení, probuzení, či jak to nazveme. A teď se tam popisuje, jak on odcházel tajně potichu z těch komnat královských, kde ležely ty různý manželky a teď jako on jak najednou viděl, jak ty ženy tam ležejí různě obnaženě, přímo tam řekl, jak jim tečou sliny z pusy a tak. A on najednou jako pocítil jako obrovskou nechuť k tomuhle teda, že jako najít teď to osvobození, to probuzení. Takže ten buddhismus vlastně tu sexualitu dost vnímá, jakože to je projev toho pění na tom světě, že to pění, to je takový dost centrální pojem buddhismu. A takže i to buddhističtí mniši vlastně, tam tom ten rozdíl oproti křesťanskému mnišství je v tom, že je to dočasná věc, to mnišství buddhistické. Ale vlastně po tu dobu, co jsou ty mniši v těch klášterech, tak samozřejmě celibátem je to spojené. Takže i tam jako ten odstup, nebo spíš se jako cení ten celibát. Zrovna tak v hinduismu, pokud je to ten hinduismus indický, jo, sem přicházejí nejrůznější indičtí guruové, Osho, taky jste to asi někdy slyšeli, Bhagwan Sri Rajneesh, který přišel na západ a začal prostě nějaký, napsal knihu Od sexu k nadvědomí a teď se kolem něho zase takový ty hippíci v Americe začali schromažďovat, nakonec to skončilo jakýma těžkýma skandálama a vyšetřování ze strany amerických bezpečnostních složek, takže oni ho pak vyhostili zpátky do Indie, kde umřel. Tady se naše největší hinduistická sekta, největší hinduistická skupina, to znamená Češi, kteří jsou hinduisti, jo, kteří věří ve Višnu a Šivu a tak, se jmenuje, má takový úplně jako civilní název, yoga v denním životě. To je hrozně matoucí, že člověk si říká, yoga, proč ne, jo. Yoga v denním životě je sekta vlastně a vůdce téhle skupiny s vámi Maheshvara Nanda, který tak jako jezdí různě po střední Evropě, jinak jako trvalý bydliště má ve Vídni. Oni mají dokonce svůj stálý klášter Ashram na zámku Střílky u Kroměříže a těch jeho příznivců je tak těžko odhadovat, 3000, 5000, možná záleží na té míře identifikace, 10 000 lidí.
Tak nejenom teď se provalily opět nějaký velký skandály, kdy nějaký ty vší členkyně teda té jogy v denním životě teď jako prozradili takový jako nějaký sexuální zneužívání. Takže když to jsou ty gurové, co přicházejí na západ, tak tam jako je lepší být opatrný. V té Indii samotný je to asi trošku jasně víc jakoby asketicky vymezený. I takový to hnutí Hare Krishna, který všichni známe, jak tady poskakují různě do tanče a teď opakují tu mantru Hare Krishna, což je jako magická formule. Ta jedna mantra se skládá ze 16 slov. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Smim R, teda je to fakt. To nemá žádný význam. To Krishna je jméno Boha Krishny, Hare znamená pán a to Rama je teda jiný jako vtělení Boha Krishny. A oni mají za úkol to opakovat denně, tuhle jednu mantru, těch 16 slov, 1728krát. Oni mají tak jako růženec, dáli se tak nazvat, o 108 kuličkách a na každou kuličku mají 16 opakování. A třeba tam jako myslet si, že tam si nějak sexuálně někdo užívá, no to vůbec ne. Tam jako zase velmi se cení celibát. Pokud už teda jako manželé, tak pouze jasně teda sexuální styk pouze za účelem plození dětí. A dokonce ještě je to tak zase jako spojený s náboženským rituálem, kdy teda nedělají jedno to kolečko, ale rovnou tři, jo. Takže přes 5000 opakování, takže trošku tak jako s ušklepkem jeden novinář o tom napsal, no to já už bych nebyl schopen sebe menšího záchvěvu své mužnosti. Tak jasně, on tak jako na ně utočil, možná trošku zlé, oni jsou to jinak jako hodně, hodně příjemní lidi, ale jenom toto říkám jako, že takový jako ty opravdu jako z toho hinduismu zakotvený skupiny, kde člověk tak necítí, že jde o nějaký prachy a oslávu a takovýhle věci, tak tam jakoby i ta sexualita v tom hinduismu, buddhismu je potlačovaná. Islám, tam spíš jsou už pak jiný problémy, že jo, to je spíš problémy vztahu k ženám, že jo, kde teda tam ta velká nerovnoprávnost mezi muži a ženami. Zatím jako islám, že by byl problém z hlediska konverzí k islámu, u nás může být asi tak maximálně 20 000 muslimů, ale z 95% jsou to, nebo z 90% jsou to ty muslimové, kteří se narodili v těch muslimských zemích a teď sem přišli, takže jsou automaticky muslimové. Konvertitu Čechů k islámu nebude víc než tisícovka v celé republice. A to ještě bych odhadoval tak minimálně ze 3/4, že to jsou ženy, ty dívky, které si vezmou nějakého muslima a tím se v tom jejich pojetí automaticky stávají muslimkama. No. Takových těch opravdu konvertitů k islámu jakoby z přesvědčení těch bude maximálně několik set, jo, třeba 100, 200, že hodně málo. Ten islám jako zatím mezi Čechama se vůbec nechytá, takže jakoby ten vztah problematický, který tam je trochu k těm ženám, zatím jako nemusíme řešit. Byť je teda zajímavý, že ono hodně záleží na těch ženách. Já jsem poznal dvě holky, které konvertovaly k islámu a obě byly strašlivě agresivní. Ta jedna dokonce tak, že ona teda konvertovala, samozřejmě rodina ji zavrhla, všechny známí ztratila, tak ona teda se začala pohybovat v muslimské obci a tam se vdala za jednoho muslima. A pak je rozvedli, protože ona toho svého manžela mlátila. To je jako bizarní, ona pak přišla na psychoterapii, protože najednou se cítila úplně sama. To byla úplně jako potom, že ten její osud byl svým způsobem jako hrozně roztomilej. Ona si pak našla někde na internetu, že na strahovských kolích je nějaká modlitební skupinka křesťanská, tak říkám, tak aspoň ty křesťané, oni taky vzývají Ježíše za proroka, tak tam volala. A tak jako jasně přijďte, jo. A říkala, nevadí, že nejsem křesťanka? A říkala, ne, nevadí, jasně to.
No ale když tam přišla a otevřeli se dveře a ona byla v tom šatku, tak jako řekl, no tak jako, že to přece jako nějak nejde, no. Tak ona se cítila tak jako odstrčená, ale já to spíš říkám jako, že... A tahle holka v tom tak uměla chodit, jako. Ta jako ne, že by byla nějaký chudák, jako. Ona třeba jednou říkala, no, tak jako pobouřeně říkala, no, že měli nějakou sraz s nějakým muslimem z Francie, měli sraz pod u svatýho Václava na Václaváku a teď mi říkala, no, přišel a on mě normálně podal ruku. No já jsem teda, že ona ho spadla na tři doby, co si myslí, jako muslim cizí ženě, no podává, no to vůbec, chudák Arab z Francie totálně byl odrovnaný, jako jo, nebo ona se jí moc nechtěla pracovat, přestože byla vysokoškolačka. A říká, co bych pracovala, jako podle Koránu, o rodinu se musí postarat muž, jako jo, takže on bude makat a já budu doma, jako. Takže ona jako, když ty ženy s tím umějí chodit, jo, tak... No, takže ono... Ale v zásadě ty to jistě, zase to nechci úplně zlehčovat, jo, ty kauzy těch různých, jak ty ženy, tam jsou velmi nerovnoprávní, to je jistě pravda, takže to s tím islámem, asi se s tím bohužel ještě budem setkávat častěji. Ale já už budu končit. Já to zkusím tady jenom tak shrnout, jestli byste se pak chtěli něco zeptat. Takže vlastně teda tady jsem říkal, že jakoby z religionistického hlediska vlastně vztah k tyhle oblasti lidského života, jako je sexualita, vlastně vůbec není jednoznačný. Že zde takový jako celý portfolio těch postojů, od těch postojů velmi vstřícných, až teda v tom smyslu, že vlastně jakoby ta sexualita je vnímána jako cosi božského, ať už v takovém tom primitivním smyslu nějaký primitivní magie, nebo po nějaký takový sofistikovanější systém, jako třeba u těch munistů nebo u těch mormonů, kdy ta sexualita a ten, to samozřejmě manželství musí být, čili ten manželský sexuální život je něco, co přichází spása na tento svět. Přes takový to pojetí, který vnímá tu sexualitu jako určitý obraz nějakých hlubších třeba spirituálních věcí, takže jakoby ta fyzická láska, že může být i obrazem té boží lásky, protože vlastně i sexualita mezi mužem a ženou je to hlavní, je jistě teda ta prožitková oblast, spíš, že ta sexualita, tak jak to ku podivu i naše toxičky a alkoholičky, tak jako vnímají, že jakoby to správný, ale správný, řekněme, z hlediska opravdu nejhlubšího lidského prožívání, je, jakože sexualita je pečetí vztahu. Že jakoby vztah je o nějakém přibližování dvou lidí, to přibližování jde až do toho kontaktu tělesného a vlastně, že toto je jakoby asi nějak, na co jsme stavěný nejhlouběji ve své přirozenosti. A tam potom jakoby ten nějaký, ta symbolika spirituální je možná píseň písní, biblická kniha, ale bacha, takže lehce se to přestřelí, vysvětlí různý rodiny, lásky a takovýhle. No a poslední je takový ten postoj, který teda spíš vnímá tu sexualitu jako něco, co odvádí od Boha. A je tam snaha to prostě jako v rámci askeze transformovat. Takže je to jedna z těch jako asketických oblastí, kde se to jako může sublimovat v nějaký spirituálno, ale vlastně ta fyzická sexualita jako je v tomto smyslu, trošku se na ní dívá s odstupem. Z extrému třeba, jak jsem třeba říkal, ty Kataři, tak tam už je to úplně, nebo tam to byl v té historii úplně, úplně extrém. No, tak. A tam se... Jasně, výborně, no. Já jsem tam velkou různý přeptám. No. Jak je to různý takový těch mimozemšťanských lidí typu až tady ještě na nás nechrání a rozsílení mimozemšťany a podobně? No. Jako by si, takhle, tam se mluví taky o lásce, ale je to trochu tam trošku jiný, jo.
Že zakladatel těch takhle nesmírní lidé je pan inženýr Benda, který teda teď snad žije na Slovensku už asi 10 let, tady jezdil před nějakou tou dobou po českých technologice a teď jako vykládal, jak k němu mluví mimozemšťani a flotily lítají kolem země létajících talířů, který mají kapacitu asi miliardu lidí a až se to totálně sesype, tak oni přistanou na vrhu 1 miliardu a zachrání tím lidstvo, že podletí do vesmíru. A takový toho jeho poselství, asi to tak jako zažíval niterně, je, že oni nás mají rádi, že jim jde o tu lásku a my ty lidi furt okazíme. Takže jako tam o té lásce se jako hodně mluví a řekl bych, že jako asexuálně, v tom vyznáte, jak možná to víte, že mimozemšťané mají velmi rádi českou literaturu. Hádejte, která dvě literární díla nejvíc mimozemšťané ocení, protože tak jako nejvíc o té lásce. Je to teda zapé Babička Boženy Němcové a druhý Pohádky o Krtečkově. Ale ono to má logiku, jako jo, když si čekujeme ty americký si Filipsy, který se buď mátěj střílej, jo, tak to je velmi poetický, jo. Takže jako tam ta láska se tam takhle steká, no. Jako o sexu nemám povědomí, že by tam jako nějak se, že by to tam nějak jako hrálo nějakou větší roli. Ale myslím, že už jdete u nás tak moc jako tyhle si myslím, že on nějak odešel na to Slovensko a jest. Já tam viděl nějakou výběrskou prvně na hlavním nádraží. Tam mají krásný plakátek, asi přešel, jak jsem říkal. Tam mají krásný plakátek a protože jsme se tam s nějakým pánem, já jsem říkal, proč jsou to dosti, víte. Tam on tam je ten pán Ježíš s tím srdcem, že jo, a tak. Tak mi začal líčit, že je starokatolíka, jako to strašně vlastně těší, jo, a jak mu to připadá super křesťanský a tak, jo. Tak v dnešní době, že to je tak jako obecný trend religionistický, dali jsme do náboženské sociologie, že sice narůstá počet lidí, kteří se cítějí, vnímají a považují jako věřící, ale klesá počet lidí, kteří tu víru mají jako jasně definovanou. To znamená jasně, když řeknou, jsem katolík, jenom jsem křesťan, jsem buddhista. Takže jako je takový trend, tak jak kdysi, když to před těma 20 lety nám to říkali, že to k nám přijde, že to je na západ, že to k nám přijde, taky taková jako představa z duchovního supermarketu, kde člověk prochází a teď si říká, tohle se mi líbí, tak šáhne, jo. Dává si do košíku, co se mu hodí v té oblasti spirituality, tak to tak jako je teda. Prostě já teď nechci říkat, prostě je to tak. Takže jako lidi jsou schopni neuvěřitelně pospojovávat jako různý věci dohromady. No, takže to asi byl ten starokatolí jako z vesní výhody, to mi dělalo problém. Tak, chtěl by někdo něco, se na něco zeptat ještě? Člověk je takový zaražený, no, prosím. Mě by třeba zajímalo, jak se může dospět k údaji, jak se může někdo dopracovat k údaji, že 80% satanistů nevěří satana, že si nemůžu představit, jako se dá satanistům nějaký prostě dotazník a... Ne, to je můj údaj, takže se ptáte, jak já jsem k tomu přišel. To je čistě můj pocit, jo. To je prostě, že zase jsem se setkal s mnoha satanistama a to bylo jako překvapující, že naprostá většina z nich jako jasně ne, žádného satana nevěříme. No. Že to je opravdu jako, že to je o vzpouře a satan je pro ně symbol vzpoury. Takže to, že jsem prsknul těch 80%, to skutečně jako není to, jako jo. Jenom jsem tím chtěl, zase nechtěl úplně popřít, že jsou satanisti, kteří jako mají to jako být posazený spirituálně, byť bychom to asi vnímali v úzovkách spirituálně. A tak tam se to pak často pojí s takovým novopohanstvím, takže ten, nevím, jak se jmenuje křesným Brndiar, se jmenuje příjmením, to je teď šéf jako vlastně tý satanovy církve, tak jak se to, tak je to, ono to spíš tlačí opravdu do nějakého takového přírodního novopohanství. A jako v podstatě říká, satan to je pouze jako ta síla přírody, takže to, je to náboženský, ale jako, že by to bylo vozlu, no to vůbec ne, jo, naopak by se chtěli spíš tak jako být takové ekologicko a takhle. Takže tam jsou jako nejrůznější myšmaši, jo. A to novopohanství, jako to tak jako nějak taky frčí, že jo, Keltové to frčí, takže to se tak nějak, dokonce i takový jako
slovanské pohanství. Paradoxní skupina, která se teda zabývá takovým revivalem tohodle slovanského pohanství, se jmenuje Rodná víra, no tak to zní hezky. Trošku bizarní je, že zakladatel rodné víry je Ital. Když jsem přišel po revoluci a nějak hrozně natchnul Perun a Svantovit a tyhle ty, tak založil rodnou víru. A jenom jako já to říkám, že to je takhle zase nějaká šedá oblast, takže ty satanisti, novopohanství, magie, to je jako těžko rozlišitelné. Takže já jenom jsem tím chtěl říct, že ne vši, úplně říct, že nikdo z nich nevěří v satana, to by bylo zase moc, to jako prostě jsou mezi nimi, jakoby reálně věřící v nějaký duchový bytosti. Ale těch 80% fakt neberte vážně, to se je tak jako můj pocit. Ještě mě teďka napadlo s tím, nacismus býval, se taky jako identifikoval s novopohanstvím. No, určitě. Jako, tam to bylo to germánský pohanství, že jo, tam na ty píseň o Nibelunzích a tyhle a Siegfried a takovýhle, jo. Jo, je to vlastně, může to být jako vlastně nebezpečný. Čili jako mně se to taky tak jako úplně jako nějak, ale tak čistě jako, emocionální přístup. Mě to moc jako, nemě to vyvolává trošku mrazení, jo, když to nabíjá ty Keltové, tak tam snad jako ne, ale když by to mělo nějaký tyhle ty konotace germánský, tak samozřejmě jako to máte pravdu, no, to tak je. Koukám, že vás zajímají hodně ty sekty, tak klidně se ptejte na sekty, jako můžeme jít nevzít jenom o sexu, jsme se s Pátrem Slavičkou dlouhodobě domlouval, že to jsou taky nosný témata. Sekty, sex a sekty a sex. To přitahuje nejvíc lidí z FEMu, že jo, z fakulty elektrotechniky. To se teda mluví to nás, a střední škole, žil takový rozpolcený rodině, že polovina té rodiny byly, jenom ženy byly jihovistky a jeho tatínek a jeho dva brákové ty tomu zdorovali. A on říkal, že ani s nima nejede na hory, protože tam se dějou takové zvláštní věci, že tam každý z každý. No, že tak to ne, to nebyl. Takže jestli je to taková pravda, nebo... Ne. To ne, většina těch sekt má jako velmi vysoký mravní standard. Samozřejmě někdy praštěný. Jo, když u světku Jehových třeba to odmítání krve, a teď jak to zdůvodňují, a tak to nám může připadat praštěný. Ale jako to rozhodně ne. Jako světkové Jehovy, to byl to nějaká, už nějaký omyl. Jako, jo. Nebo je to nějaká informační šum. Světkové Jehovy se snaží žít velmi tak jakoby nekrást, nelhat, platit daně poctivě, to jako je jejich takový, na to oni si hrozně zakládají, že jsou jediný na světě, který poctivě platí daně. Takže tomuhle bych teda tak jako moc nevěřil. Jo. A dokonce jako u těch světků jejich sekty obecně vzato, to jsou taky jako totalitně fungující náboženské skupinky. Skupiny, ale pro některé lidi může být vstoupit do sekty záchrana. Já to vidím zase v té práci s těma závislejma, když nějaký toxík na heroinu, a to tak hodně vyšponu, když heroinista se stane jehovistou a přestane, abstinuje, no tak je, sláva Bohu za to. Nebo když mají docela relativně úspěšnou misi světkové Jehovy mezi Romama v severních Čechách, jo. No bez vás, jako lepší potkat dva Romy se strážnou věží přes rukou, než když se házet si množem, jo. Takže vždycky u těch sekt se musí... Já to myslím úplně vážně. Tam musí člověk opravdu jako vidět ten vývoj toho člověka a jako posuzovat to jako hodně individuálně, no. Ale tohle jeho jistě fakt nebyly. A jinak, jak jste říkal o té prvě, tak oni teď distribuují nějaký DVDčko, tam říkal strýda, že ho zkoušeli přemluvit, tak si ho vezme a on říkal, no, že si má ani nechce mluvit, že... A oni, a co proti nám máte? A on říkal, no, tu krev, a mě, ale vy tomu nerozumíte, my tady máme takový instruktážní DVD a tam vysvětlujeme, že stačí roztok, solný roztok a to prostě vás při tom můžou operovat a tohle.
Je to, to je samozřejmě nesmysl medicínský. Snaží vštěpovat, že jako oni, ten rozvoj té bezkrevní chirurgie, jako, jo, na tom určitou jakoby, zásluhu v vozovkách mají, ale vždycky je to jenom věc jakoby míry. Jako neexistuje úplně plnohodnotná náhrada krve. Vždycky, když bude akutní krvácení po úraze, řekněme, tak je to věc míry. Samozřejmě, když ztratím litr krve, tak ještě nemusím vlastně dostat nic. Jo. Když už to budou půl druhého litru, tak musím aspoň nějaký ten fyziologický hostok, znamená ten silný hostok. Čím větší ta ztráta, tak tím to musí být plnohodnotnější. A v určitém okamžiku je to skutečně na hraně. Jako. A když nedostanu plnou krev, tak fakt mám smůlu. A fakt je, že teda dřív se to ještě tak jako dělalo, takže oni sice mají ty kartičky, žádnou krev, notářsky ověřenou, ale když přišlo na věc a byli v té narkóze a bylo to krizový, tak tu transfuzi dostali. A oni byli v podstatě rádi, jo, že žijou, samozřejmě moje by nebyli. Jenže, jak se to amerikanizuje, to naše právo, to znamená, že on má právo na svý tělo, jedině ten člověk, a má právo i zemřít. Tak teda teďkon je to tak, že je to fakt bohubu. A dokonce jsem slyšel jednoho chirurga, který říkal, jak teďkon mají hrůzu chirurgové, když přijde do nemocnice na operaci svědek Jehovův. Teď zaváže, že nechce žádnou transfuzi, on to podepíše právnicky. A teď na koho tu padne ta operace? Jako? Nikdo nechce. Protože to smrtí půserem. Pokud mu v krizové situaci dají transfuzi, tak možná můžou být žalovaný a odškodnění 30 milionů za to, že mu zachrání život, když to bude psychopatické jeho vysta. Když mu umře na stole, tak samozřejmě tak je to vyšetřování prokurátorem, protože smrt na operačním sále samozřejmě to není jen tak. Jako. Takže to je teď taková situace s nima, v tomhle je to teď taky jako hodně blbý, no, trošku litující. A jestli můžete říct, v čem je ta podstata, proč oni nechtějí tu krev? Oni vycházejí z toho, že staří Židé odmítali krev jíst. A vlastně ještě i v Novém zákoně, když se mluví v 15. kapitole Skutku apoštolů o takovém tom prvním apoštolském koncilu v roce 49 nebo 50, to bylo v Jeruzalémě, jako co všechno z židovského zákona mají křesťané dodržovat, tak se tam říká, že si mají vyvarovat krve. Jo. Takže to říká, ano, tak pak to platí pro křesťany. Samozřejmě si někdo řekne, no ale transfuze a jezení krve je něco jiného, ale oni mají právě takovou tu dokonalou logiku, řeknou, no, když bude alkoholik a musí se zdržovat alkoholu, tak to samozřejmě neznamená, že může si napíchnout transfuzi s alkoholem. Jako, jo. Takže když se má křesťan zdržovat krve, tak to znamená, že ani transfuzi nesmí. Jo. Takže to je ta jejich základní logika. Ale velmi, velmi silně to naráží na to, že zase na druhou stranu povolují transplantaci kostní dřeně, což probíhá formou transfuze taky. A jsou to vlastně zárodeční krevní, kostní dřeně, zárodeční krevní tkání. Jenže v Bibli se píše, že Židé jedli kostní morek, takže Pán Bůh to dovoluje, takže jako, tam jako úplně tam to třeba naráží i pro ty jehovisty, kteří tam jsou třeba pak 5 let, 10 let, najednou tam vidět, že tam prostě jsou nějaký rozpory a pak třeba ty lidi skutečně z té sekty vyjdou z důvodu, by se řeklo, vlastně duchovních, jo? Že už jim to přijde, že to je rozporný, že chtějí, aby to, co v co věří, bylo nějak vnitřně konzistentní. Takže ale na tohle se to odvolává. Už jsem to ještě, když jste zmínil ty jehovisty, jak se jaký jehovista vysvětluje nebo obhajuje pro sebe to, že může být spasen, když tam mají nějaký celku konkrétní počet, myslím, že to asi 80 tisíc, který může být spaseno a nic ne. Je to 144 tisíc, což je to číslo z Apokalypsy, no oni to mají úplně postavený jinak, jako jo. Tam se musí člověk trošku opustit, tak jak to běžně my tomu předporozumění, jak už nějaký nebe, tak oni mají rozlišují nebe a ráj pozemské. A oni říkají, nebe je pro duchovní život a tam bude s Ježíšem duchovně vládnout těch 144 tisíc. A ty ostatní, které už je víc, budou ve fyzickém těle žít na rajské zemi. A budou jakoby sloužit těmto vládcům. Takže že to bude taková jakoby vládnoucí třída, Ježíš plus 144 tisíc těch vyvolených svědků Jehovových a na zemi ti ostatní svědkové Jehovovy ve fyzických tělech. A tam jsou pak ty obrázky, že jo, jak si hraje s těma lvama a
A takhle, no, to asi znáte z těch logistických publikací, já jsem se nevzal. Takže. Jo, takže to je takhle. Tímto způsobem, jako není to tak, jako, že pouze těch 144 tisíc a tím končí ta spása. No, oni to mají rozdělení do těch bodří. Jste možná vlastně pojetový svět, myslím, někde jsem četl, že tohle číslo bylo už dávno vyčerpáno. Já mám pocit, že to je právě naopak hodně motivující. Že ono se jim moc nechce do nějakého nebe, nějakým spirituálním nonu. Že je daleko příjemnější představa, že někdo... Moje pratetička byla kdysi před 50 lety hojistka. A vím, že jako ona s takovým nadšením, jak se těší, že bude vrát, že ona bude krizlil, že mu dá takovou velkou mašli růžovou a je to naivní, uznám, že to je naivní, jo. Ale je to vlastně mnohem hezčí představa, než nějaký život někde ve vesmíru. Jo, oni to mají tak jako postavený, že vlastně to... Takže já mám pocit, že dnešní jelvesi jsou docela rádi, že... Tak ještě něco byste, ano. Chcete zeptat, jak se v historii vyvíjel v křesťanský vztah sexu? Třeba v katolické církvi, zda tam vnímáte nějaký výrazný progres do mudrosti do současnosti? Tak, jak už jsem to trošku naznačoval, takže u toho Ježíše tam ten vztah jako vypadá naprosto jako neutrálně, že není nějaký, že on tam jako s těma prostitutkama se stýkal, ale to nemyslím jako ve zlým, že jo, on jako měl, asi jestli jste to četli, je to taková zajímavá teorie teda, Jeroným Klimeš, známý náš psycholog, poněkud provokující psycholog, asi ho znáte, a on teda přišel s teorií, že, ale tak jako to docela v té Bibli má opodstatněný, že Ježíš tím, jak vlastně on zažíval, on byl vlastně adoptovaný dítě. Josef ho adoptoval. A on říká, že v té Bibli on je schopný, Jeroným Klimeš, že pracuje s adoptovanýma dětma, tak jako tam vidět známky toho, že Ježíš skutečně jako se choval a přemýšlel jako adoptivní dítě, adoptovaný dítě. To znamená takový to neustálý hledání té identity. Jo. Takový fakt je, že Ježíš furt se ptá, hele, za koho mě lidi považujou? A oni říkají, no za to. On říká, mlčte o to, a za koho ty mě považuješ? To je fakt jako zvláštní, jako já jsem tomu nikdy moc nerozuměl, proč ten Ježíš jako se jich ptá, za co ho považujou, vždycky se to vysvětluje, no chtěl jim to nějak naznačit, že je ten Mesiáš, ale co kdyby mu řekli, že není Mesiáš, jako, tak by jim vynadal za to, to tam není moc jasný. Takže, díky tomu on teda taky má za to, že to je ten důvod, proč on jako tak hodně lidsky tíhnul k těm ostrakizovaným, těm lidem na kraji společnosti, protože samozřejmě kdo ví, jak to tehdy bylo, ta rodina a to evangelia říká, že oni ho ty příbuzní Ježíše považovali za blázna. Oni jednou přišli, aby si ho odvedli, jako, protože řekli moc blázní. Jo. Čili on byl asi, a možná i ta rodina, i ta Marie byli trošku tím příbuzencem ostrakizovaný. Takže on měl jako k těm lidem na okraji asi blízko, už jako soucítění. Proto ty chudí, proto ty nemocní, proto i ty prostitutky, jo, a ty celníci, které mám všichni pohled. Takže Ježíš sám asi jako měl k tomu, asi neměl žádný nějaký jako vyhraněný vztah. Fakt je, že už u toho apoštola Pavla teda v těch listech, tak tam už to jako je tak jako působí zase záleží, jak se to vezme, do jaký míry se to bere jako doslovně, ale už to tak jako vypadá, že už se to tak trošku začíná škatulkovat. Takže zřejmě v tom raném období ti křesťané už to, že žili v té době pronásledování, kdy opravdu takový ten sebezápor, to nasazení pro věc bylo extrémní, do té arény, jo, nechat se rozdrát zvířatama. Takže zřejmě tam ta askeze byla i v té sexuální oblasti, jako já bych předpokládal, hodně velká. A i ty potom, ty mnišské hnutí, ty otcové pouště a tak jakože tam to bylo jako hodně výrazné. No, jenže myslím si, že prostě ten život to dal tak, že prostě tu askezi nemůžou dožet všichni, jo. Takže vlastně jako pokud tam jako se tomu dal ten rámec z toho manželství, a ta církev vlastně držela jakoby, a snaží se držet více ty už okolnosti hodně změny,
hodně přísně, ale že tam šlo o to vlastně chránit ty slabí zase, jo. To znamená děti a ženy. Že jo, žena, pokud ten chlap odešel, no, tak jako to bylo o smrt vlastně, o zahynutí. Čili proto takový najednou ten důraz na tu, vlastně, na tu velkou nerozlučitelnost, byť z té Bible by se mohlo říct, že to tam tak doslova není, že jo? Ale katolická církev hodně teda jakoby v tomhle smyslu, jakoby tu sexualitu, jak bych to řekl, zpřísnila svým způsobem, ale všechno to má nějakou tu logiku té ochrany těch slabých, jako, aspoň já to teda tak cítím. Aby, nebo, že zákaz předmanželského sexu, no to by byl průšvih o těhotně, že předmanželství, no, ty kluci, které bylo 20, tak s nima ty hormony sloumaly, a když věděli, že moc jako nemůžou, než když se oženějí, no tak se oženějí, že v dnešní době, když tak jako se žije tak jako volně, tak pak chodí 33-letý holky, 35-letý s tím, že už přece by se rádi vdali a měli děti, že cítí, že ty biologické hodiny ťukají, ale ty kluci nemají zájem se ženit, proč by se ženit, že? Oni mají sex tak jako tak, jo, čili tady najednou je vidět, jak to vlastně bylo nějak jako moudrý v té situaci, samozřejmě byla to jiná situace, než jako. Takže bych to viděl takhle, jo, že jakoby ten sex není démonizován, nebo nebyl pak jako nějak v dějinách si nějak nebylo, že by sex byl démonizován, ale že se tam dali ty takový ty různý morální zásady, které spíš mají jakoby chránit před tím, přece je to mocná síla, ta sexualita, agresivita, sexualita jsou mocné síly a vlastně všechny morální systémy světa nějakým způsobem tyhle dvě síly regulují. Takže takhle, no. Takže jako to, že tam to možná může působit jako, že to je příliš přísný, spíš jde o to, jako jak ta přísnost, jak se k tomu přistupuje, ale jinak jako ty jednotlivé jako zásady té katolické morálky, tak jak se to těma 2000letýma dějinama přenáší do dnešní doby, já mám za to, že to má jako dost hlubokou logiku, jako, že teda, že to má jako smysl. Tak asi tak, jo. Uvažujete teda výtěl na Mikrobrovi do náš 60. letech za naivní? Ne, naivní, já si ji považuji za velmi prorockou v tom smyslu, že tam se předpovídají věci, nebo encykliku Humane Vitae, jestli jste neslyšeli. Tam se předpovídají věci, které se vlastně opravdu zrealizovaly. Tam se mluví o tom, jak ten svět se řítí do té sexualizace, a to se fakt stalo. Já trochu jenom se mně zdá, či v tomto já ji vnímám jako vanutí Ducha Svatého. Já spíš tam trošku mám jako problém v tom, že mám pocit, že se toho zmocnili morální teologové, kteří musí mít všechno oškatulkovaný. A to, co je tam jaksi vyjádřením jako vanutí ducha, tak to nezačne škatulkovat. A tím podle mě jsou se trošku dostali do rozporu. Jo. Čili, to je také, já mám pocit, že encyklika Humane Vitae je bohužel chápaná zákonicky, moc zákonicky, nebo je-li chápaná zákonicky, tak pak teda si myslím, že ne, že je naivní, ale pak, že tam jsou třeba nějaký rozpory. Jo, když se nám třeba říká, že antikoncepce nelze za žádných okolností, tak je to divný, jako jo. Ani v případě volby menšího zla. Teď čtete morální skripta Alberta Beneše, který říká, že u řeholních sester, pokud žijou v oblasti, kde jsou nějaký nepokoje a tak, a hrozí riziko znásilnění, takže mohou brát hormonální antikoncepci. Jako. Tak teď jako je to rozpor nebo ne? Teď se na to ptáte morálních teologů a teď oni, jak to musí všechno oškatulkovaný, tak říkají, no jo, ale to není antikoncepce, braní antikoncepčních preparátů, to vlastně není antikoncepce. Antikoncepce je pouze, když je to spojené s dobrovolným pohlavním stykem. Takže tam se prostě jako pak úplně jako se to nějak tak divně jakoby, jo, jde se do takových jakoby detailů, který myslím bohužel, že hodně škodějí té katolické morálce na veřejnosti, že to je pár pokrytec.
Když teda není schopný morální teolog říct, že v případě volby menšího zla je možný zalhát. A teď se vymýšlejí termíny, no to není lhaní, to je zámlka. A co to je zámlka? No zámlka je, že se neřekne pravdu. Tak když to slyší normální člověk s normální hlavou, tak řekne, no to jsou, pak řekne, no to jsou ty katolíci. Bohužel, jako, ono to má logiku, jo. Ale trošku se tím, jakoby, navenek to působí jako velmi nevěrohodné. No, možná pozitivnější dotaz, máme nějaký svatořečený manžele, jako vyloženě třeba máry, aspoň třeba budeme, že třeba máme samý dětišky, kněze, řeholníky a tak dále. A nebo pocit, že nejsou blahořečený rodiče svatý Terezičky z Lizie, myslím, že tak. To je jedna. To je jedna. No a nevím, tak jestli je tu nějaký. Jakým ano, no. Tak jako ty biblický páry, jako jo, to je pravda, ale... Tak máme ještě, jako jo. Já několik tak tisíc svatých, jo. Je to pravda, no. To, jako, já si taky nevypadu o nikom. Tak nevím, jestli to je optimistický dotaz, jo. Tak ještě něco. Tak já možná ještě, kdybyste něco potřebovali v oblasti, asi hlavně třeba ty sekty, jo, kdybyste nějaký objevili otázky a chtěli byste se něco zeptat, vlastně teď je mi to tak jako trapný, ale samozřejmě je to možný i v oblasti teda gynekologie, protože, ne to myslím úplně vážně, jo, protože vlastně přes sestřičky Boronejky, ne, no to tam jako, tam je poradna, to gynekologická poradna křesťanská, ale ono se to v tom tí nemocnice pod Petřínem to teď není, tak teď je to vlastně v těch Bohnicích, co jsem na, takže to tam vlastně jako je nějak teda přes mou osobu, takže i v této oblasti, kdyby, tak je to možné se obrátit, ale já to říkám hlavně proto, ten kontakt, kdybyste chtěli, to si zapamatujete, Bohnice, to si zapamatujete. A když byste si vytočili ta ústředu, tak jděte gynekologii, jo. Tuhle bizarní kombinaci si taky zapamatujete. A zvednu to buď já, nebo sestřička. A myslím to úplně vážně, jo. Takže kdybyste něco, jako se chtěli něco zeptat, nebo poradit v oblasti, jak vidíte, velmi široký, tak samozřejmě ta možnost je, řekněte, my jsme vás viděli, já jsem vás viděla, viděli jsme se, to je jedno, v kryptě, tak... No tak řekněte, viděli jsme se v kryptě s páterem Slávečkou, tak v tom okamžiku. Tak jestli je to všechno, tak děkuju za pozornost, bylo to tady mezi vámi hrozně příjemný, takže fakt, takže mi se daří. Já bych ještě připomněl, že teď bude následovat kompletář, nahoře kdo z vás má zájem. A taky bych chtěl poděkovat i panu doktorovi, že k nám přišel a vám všem za účast a budu se těšit zase příště na další přednášce, což bude vlastně modlitba. Za týden my jsme si měli modlit hodně, aby jsme vyvážili ten dnešní večer. Za 14 dní potom, jak jsem vám psal v mailu, tak Patr Forbelský z Pardubic, arciděkan, bude přednášet na managementu, takže přijďte určitě na přednášku. Děkujeme. Dobrou noc a díky.